Zdravím vás, přátelé, u mého dalšího videa. Nejdříve bych chtěla všem poděkovat za komentáře, za lajky, za sdílení třeba některých kratších videí a tak dále. No, teď jako já mám náladu si hrát s kartičkama větší. A hlavně čas. Přitáhly si mě tyhle ty kartičky, andělský tarot a kartičky znamení. Já jim říkám skákavky, protože jako fakt lítají. Mám pocit, že skáčou a přemýšlím, co nám tyto kartičky chtějí říct. Já vůbec nevím, jenom si mě prostě ty kartičky přitáhly, že ještě chtějí tyto kartičky mluvit, tak název jako dám potom, až uvidím, kam to bude směřovat. Tak, ať se děje, co se dít má. Ať se děje, co se dít má. A víte co? Tady na mě jukly ještě jedny kartičky andělů. Já teda se je pokusím vytáhnout. Tady hejbu s kamerou, se vším, já se omlouvám. Tak. To vrátím opět zpátky. Dejte, a já když jsem je vytahovala, já nevím, jestli to na tom videu bylo vidět, a ona mi pod tou hromádkou zbyla ještě jedna, helejte. A ještě jedna mi tam zbyla, tak víte co? A je to jasný. Tady to už jsem viděla a tam bylo zákon přitažlivosti. A ona tam zbyla ještě jedna, tahle kartička, já už ji vidím. A já jsem řekla, ať se děje, co se dít má, jo. Tak se půjdeme na to podívat teda, co nám ty kartičky chtějí říci. A víte co, já tady takhle dám, ještě vytáhnu jednu. Já to zamíchám a tu dám sem a tu si dáme nakonec a tyhle ty si odkryjeme teďko na začátku, jo. Takže já tam dám, že na ní nezapomenu. Tak, já tam dám ještě jednu kartičku, kterou odkryjeme až na potom. A já ji teda teďko vytáhnu. Tadle, dám ji sem, jo. Tak. No, tak, tyhle to teda už dáme na stranu. Tak, kde pak mám brýle, abych lépe viděla. Tak jo. Takže máme tady tyhle dvě kartičky. Víte co, děláme to dneska trošku tajemný. Ať se děje, co se dít má, nebo jak jsem to říkala, já se pak na to budu muset podívat, tak jako dívám se většinou. Co nám k tomu chtějí říct kartičky? Skákavky, kartičky znamení. Asi dáme jenom zase jednu, dvě. A víte co, já to zase vytáhnu, aby náhodou se nám neodkryly dopředu, jo? Tak, jo, ještě chtějí očistit. Tak, ještě jednou zamíchám trošku. Ještě jednou. A znovu jsem to tady celý jako roztal. Dělám to takhle a takhle. Tady tu přijde střed. Nevím proč. Měla jsem to říct, měla jsem to tak udělat. Já jsem říkala, že ne. Takže ještě jednou. Ještě jednou trošku zamícháme a já teda jednu kartičku nebo dvě vytáhnu. Tak, co tyhle ty kartičky chtějí říct? Jednou. Dáme tři. Tyhle tři. Tak, dáme opět na stranu. A ještě to udělám jinak, dám takhle. Teď to máme takový trošku i úhledný. Tak. No.
podívám, jestli to tam budete vidět všechno. Tak a ještě dáme 3 kartičky z kartiček Andělský tarot a zase je vytáhnu. Co se dít má, nebo já nevím, jak jsem to na začátku řekla. Tak, já nevím, bude to tam všechno vidět. Takže já to trošku malinko šoupnu asi víc tady k téhle straně, jo. Jo. Tak. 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 No. Tak, které kartičky chtějí mluvit? Tato se nějak drala ven. Tady to cítím a ještě jednou. Tohle. Tak. Teď to dám někam na stranu. Třeba sem. No, sama jsem zvědavá. Tak co máme vědět? Ať se děje, co se dít má? Zákon přitažlivosti. No, to byla ta, co jsem jako otočila, co mi tady zůstala. Nebo tady zůstala, ale nevšimla jsem si, že tam zůstaly 2. Tím, jak se stáváte citlivější a vnímavějšími vůči různým energiím, začínáte pohlížet jinak na vztahy a činnosti, které jste si dříve užívali. Helejte, já si vezmu knížičku. Moudrá kniha povídá. Zase mě napadla ta pohádka jedna. Takže já se jdu podívat do knížečky. Já vám to přečtu. Zákon přitažlivosti. Tak to má někde na konci. Zákon přitažlivosti. Tím, jak se stáváte citlivějšími a vnímavějšími vůči různým energiím, začínáte pohlížet jinak na vztahy a činnosti, které jste si dříve užívali. Tato karta, jo, mám to. Tato karta signalizuje, že prožíváte změny, které vyvolává vaše duchovní cesta. Univerzálně platný zákon přitažlivosti říká, že stejné přitahuje stejné. Proto jste přitahováni k situacím a lidem, již mají záměry podobně těm vašim. Například, pokud je vaším úmyslem být láskyplný a vidět v každém božího ducha, budete přitahovat takové lidi a situace. Budete rovněž odpozovat lidi s opačnými záměry. Proto mohou vaše vztahy a záliby procházet změnami. Možná se vyhýbáte starým přátelům, protože už vás nepřitahují nebo se děsíte. Máte-li jít do práce nebo do klubu, kde vám dříve bylo příjemně. Tyto zkušenosti a pocity jsou běžnou součástí duchovní cesty. Přitahujete báječné nové vztahy, situace a pracovní příležitosti, které odrážejí vaše duchovní zaměření. Odevzdejte andělům všechny své starosti, otázky, obavy, viny a požádejte je o své uzdravení a proměnu. Krásné. Helejte, chcete i tu radu, jak postupovat? Jo, tak dobře, tak já vám to ještě tady... A nebo víte co, já vám to takhle přiblížím, já to číst nebudu, já vám to takhle přiblížím a v klidu si třeba to to video zastavte a přečtěte si to, jo?
Tak, no, tak a tady máme druhou kartičku. To je Vidíte, jak je to nádherně malovaný. Ty karty jsou prostě nádherné. Už mám strašně dlouho. Tyhle karty mám. No, já nevím, 10, 15 let. Hrozně dlouho je mám. Ty jsou strašně krásný. Tak, dobře. Čakra třetího oka. Je pro vás bezpečné vidět energie lásky a všechny jejich. Já vám teda dneska den lidi, já vám řeknu, já od rána normálně si šmatlám na jazyk. Já nevím, co to je. Já jsem teda, mě to teda dneska jde. No to je jedno. Takže ještě jednou. Čakra třetího oka. Je pro vás bezpečné vidět energii lásky ve všech jejich formách, jako jsou andělé, aury a vize. Páni, to je nádherný. Čakra třetího oka, dobře, tak si opět přečteme a zase vám tu radu přiblížím, jo, jako jsem to udělala u té první kartičky, když tam bude nějaká rada, abyste si to přečetli a mohli jste když tak třeba na tom pracovat, jo. Tak, máme tady, aha, to jsem se našla špatnou stránku, no já to teda dneska vedu. Já jsem... Mě to teda dneska jde. No to je jedno. Čakra třetího oka. Je pro vás bezpečné vidět energii lásky ve všech jejich formách, jako jsou andělé, aury a vize. Tato karta k vám přichází jako odpověď na vaše otázky týkající se budoucnosti. Zažíváte vize, v nich vidíte sami sebe a rádi byste věděli, zda jsou skutečné nebo zda jde pouze o vaše představy. Andělé vás ujišťují, že vnitřní obrazy, které vidíte, jsou reálnými a přesnými vhledy a chtějí pozbudit vaši důvěru ve své vizuální duchovní dary. Nádhera. Máte přirozený sklon k jasnozřivosti, kterou řídí centrum energie umístěné mezi očima, které je známo jako třetí oko. Andělé posílají vizuální zprávy, které vnímáte ve svém třetím oku jako tvary, barvy, duchovní filmy, sny a podobně. Jejich poselství můžete také přijmout skrze fyzický znak jako periodicky se opakující číselné sekvence 101, 111, 440 a tak dále. Jako světla a pohybující se objekty nebo jako znamení a symboly, včetně ptačího pírka, duhy, mraků a mincí. Andělé vám chtějí pomoci plně probudit vaše třetí oko a porozumět vašim duchovním vizím. Vedou vás, abyste si všímali všeho, co vidíte svým vnitřním a vnějším zrakem a důvěřovali tomu. Nádherné, helejte, tak já vám přiblížím, jak postupovat tu radu, jo, to na 2 stránkách, ta rada je na 2 stránkách, takže první část je tady, takže si to zastavte, přečtěte a tady je druhá část, jak postupovat, jo, tak. No, to je krásný, víte co, já vám něco řeknu k tomu třetímu oku, jo. Je to plus minus v oblasti nad kořenem nosu mezi obočím očima, jo, nebo tam v těch místech. A já samozřejmě dřív jsem taky jako pochybovala o tom, co vidím, co slyším a tak dále, protože někdy to byly těžké věci, jo. Jedna z nejtěžších věcí bylo, když jsem doslova slyšela, kolik to bylo dní? Třeba čtvrtek. Já jsem tam měla. Doslova
9 nebo 10 dnů bohužel se to stalo. Já vám řeknu co. V oblasti třetího oka jsem slyšela jednu pro mě teď děsivou mrazivou zprávu. S bývalým přítelem jsme se chystali na výlet a já jsem se chystala a najednou jsem spatřila na našem balkóně mrtvého havrana. Nebo velký černý pták, já si myslím, že to byl havran, bývalý přítel tenkrát, nebo někdo říkal, že jsem si, nebo on, že snad ne, ale to je jedno, není to prostě černý velký pták byl tam mrtvý. A já jsem na něj volala, jestli by ho teda šel odklidit. A šla jsem do koupelny a když jsem přicházela k umyvadlu, tak právě v oblasti toho třetího oka jsem doslova slyšela, já se omlouvám, já možná budu plakat, tvůj bývalý manžel, otec tvých dětí zemře. Uběhlo 9 nebo 10 dní, kdy bohužel je to 10 let, 10 a něco, kdy z tohoto světa bohužel odešel ve velice mladém věku. Bylo mu 46 let. Těch slyšin v oblasti třetího oka nebo vidiny, ale já mám i věmy takový, že já mám, když mám někdy velkou potřebu někoho vidět, cítím velkou potřebu, prostě teď hned musím ty lidi vidět, jo. Většinou se to týká lidí, který mám ráda, kterým jsou mi blízký, ať jsou to přátelé nebo z rodiny. Jako když se to týká mý rodiny, tak je to velice těžký tady to prostě vnímat. Takže když tu potřebu mám, silnou potřebu někoho vidět, tak bohužel buď vážně onemocní nebo zemře. Ten časový úsek je různý. Tam ve vesmíru čas neexistuje, ale bohužel vždycky se to vyplnilo. Řeknu jenom jediný příběh. Jela jsem jednou ke svý kamarádce do Byšic. Ano, Vita na Byšice. Slyším někoho. A před Byšicema v jedné vesničce, když jsem se k ní blížila, v té vesnici bydleli lidé, který, když jsem žila s manželem, který před těmi 10 lety odešel, tak ty lidé se k nám velice chovali krásně, láskyplně, brali nás jako svoji rodinu. A já, když jsem přijížděla k té vesnici, tak najednou jsem ucítila, byla to sobota nebo neděle. Myslím si, že spíš sobota. Jsem cítila velmi silný volání. Prostě musíš je okamžitě vidět. Tak jsem to tam prostě střihla. To bylo opravdu jako jedu a najednou, jo, doleva bych měla otočit a najednou prostě ten silný pocit. Takže to bylo takový jako tak blinker a šup a už jsem odbočovala, ještě, že za mnou nic nejelo. Prostě to bylo opravdu hrozně silný. A já jsem, oni bydlí, nebo nevím, jestli tam pán ještě bydlí, v přízemí bydleli a já jsem na to okno zaťukala, dlouho mě neviděli, když mě viděli naposledy, tak jsem měla asi o 25 kg míň. Měla jsem dlouhý vlasy, podobný jako nosím teďkon, trošku zvlnitý, ale v té době, když jsem tam zastavila, tak jsem měla asi o 25 kg víc, měla jsem krátký vlasy, tmavý vlasy. Paní mi otevřela, první moment mě nepoznala, pak když jsem se připomněla, říká, Leničko, pojďte dál, tak říkám, kde je pán, a ono, že je na zahradě a pán teda přišel, to urychlím a on si sedl ke stolu a on seděl tady, já jsem seděla tady, kde sedím teď u toho videa a naproti mě seděla paní. Já je chytla za ty ruce, oba dva, a děkovala jsem jim
za všechno, co pro nás, kdy pro mě a pro mého bývalého manžela udělali. A měla jsem velkou potřebu jim říct, že je mám velice ráda a že si toho všeho, co pro nás dělali, vážím. A že i přesto, že žiju tak daleko od nich, jsem na ně nikdy nezapomněla. Já se omlouvám, že brečím. Paní mi říká, víš, Leničko, já jdu ve středu na operaci se srdcem a ona bohužel u té operace v tu středu zemřela. Takže to bylo do 5 dnů. 4-5 dnů. Já teď mám potřebu říct. Tohle to všechno někdo prostě měl slyšet. Nečekejte na až. Nikdo a nic na nás nepočká. Čas prostě pořád plyne. Nečekejte na nic. Pokud máte někoho rádi, řekněte mu to teď hned. I když máte strach, i když máte prostě strach, já to nebudu rozebírat. Prostě nečekejte. Protože někdy chceme někomu něco říct a pak přijde situace, kdy už tu možnost nebudeme mít. Se omlouvám. To brečím, mám rozmazaný oči, že jsem byla namarovaná, tak ještě, že mě nevidíte. Prostě tohle mělo tady zaznít. Ale i přesto chci říct, že jsem za ty dary vděčná, za to moje vidění, za to moje cítění, i za ty slyšeny, který mívám, za ty živý sny, protože to má smysl. Jsem vděčná, že se probouzím a jsem tam, kde jsem. A i když je to náročný někdy, ale vím, že to má smysl, že to pomáhá dalším dušičkám je uklidnit v tom, že nejsou na tom světě sami, že nejsou blázni, že je tady spousta lidí, kteří opravdu jsou v tom probuzení, který mají takovýhle vnímání. Oni to máme vlastně úplně všichni, jenom většina z nich nejsou probuzený, takže asi tak. Takže se toho nebojte. Jo, tohle prostě potřeboval někdo slyšet. A těch zkušeností ze života mám opravdu spousty. Já nemusím ani, když někdo ke mně přijde, karty vyndavat, já prostě to cítím, slyším, vidím, jo, a vždycky slyším, vidím, cítím přesně, nebo prostě vždycky to, co ten člověk opravdu může vidět, vědět, slyšet, jo, nic víc, nic míň. Dobře, já jsem se potřeba trošku teďko tady to, tak já se s dovolením ještě napiju. Dobře, tak co máme tady za kartičky? Jo, já jsem se to dala v obráceně. Všechno jsem ty karty držela asi v obráceně. No. Tak, co máme tady? Květina, klíč. Odpočinek. Tak, já si musím vzít brýle. Máme tady květinu. No tak pojď ke mně, holka. Květina, pozornost, rozkvět, radost, souznění, usmíření, oslavy. Počkejte, já si vemu opět moudrou knihu.
Ta květina tady, vy víte, že nejdřív je semínko, pak vyroste nějaký stoneček, lístečky, poupátko a pak přijde ten květ. Jo. A pak přijde ten květ. A přesně takhle vlastně naše duše pomalu roste. Jo? Nejdřív je to semínko, pak ten stoneček, pak přibydou lístečky, jo? Pak poupátko a pak se pomalinku začnou jako to poupátko jakoby otevírat se. Jo? Tak takhle se otevírá naše duše. Po několika roste několik životů. Jo? Několik životů. Jo? Takže někdo má za sebou míň životů, někdo víc. Proto v tomto nynějším světě, který teď momentálně žijeme, někdo už je moudrá bytost, probuzená v menším věku, jo, třeba i už jakoby víc probuzená, třeba i v dětství, jo, nebo ve středním věku, jo, a nebo jsou tady také lidé, kteří se třeba v tomto nejsou probuzení, probudí se až v dalším jako životě, jo, někdo prostě, je to různý, je to opravdu různý, takže bychom určitě neměli na sebe spěchat, ale 100% je dobrý na sobě pracovat. Jo, co zaseješ, to sklidíš. Jo, když budete poslouchat tu dušičku, tak tím dřív budete prostě jakoby celiství a budete mít ten život mnohem bohatší. Určitě mnohem bohatší. Jo, takže tady ta kytička nám značí osobní rozkvět. A značí také i osobní rozkvět, tady píšu, a proto se s pozorností zaměřte tam, kde se vám daří a s čím jste spokojení. Samotný květ je výrazem života a krásy. Jedná se o znamení, abyste ocenili vnitřní krásu, která, když kvete, člověk září. Je to znamení i usmíření či pozornosti ze strany partnera. Ale my tady řešíme tu dušičku, takže je to opravdu samotný rozkvět vaší duše. Jo? A vy už, já bych řekla, že vy už víte, jak na to. Jo? Nebo se to teď vlastně učíte. Klíč, duchovní poznání, nové vhledy, osvobození, svobodná vůle, prosperita. Tak se podíváme na ten klíč. Vy prostě jdete do toho rozkvětu. Jo? A ten klíč vlastně znamená, že už jste připraveni na nové poznání, které vám mnohé vysvětlí a dokážete pochopit to, proč jste tam, kde jste a s těm nebo se kterými jste. S těmi? Je to znamení obrovského osvobození a průlomového momentu. Něco si sedne a vám dojdou veškeré souvislosti a toto je velmi osvobozující stav. Když pochopíte skryté příčiny, dokážete poté měnit cokoliv. Je to znamení opravdu i prosperity, poznání. Vy tam ale jdete, vy to pochopíte, vy víte. Já myslím, že už vy víte, co je ten.
Vy víte, co je pomyslně ten klíč a vy to otevřete, jo, a dojdete tam, kam dojít máte. Začnete víc chápat, proč v životě potkáváte jiný lidi, nebo proč vám nevyhovují ty, který teď tam jsou, jo. Ale určitě byste neměli na sebe spěchat, určitě byste si měli dopřát odpočinek, protože to, o čem tady vlastně mluvíme, tak vlastně tomu se říká transformace, procházíte jakoby tím růstem, jo. A to je velmi vyčerpávající. Jo, protože pořád jsme měli na sobě ty masky, pořád jsme potřebovali něco kontrolovat a teď vlastně se nám rozpadá ta iluze o tom, co jsme si mysleli, že nám fungovalo dřív, nám teď nefunguje, jo. A celkově prostě když člověk prochází tou transformací, je to velice náročný proces, Takže určitě byste na sebe neměli spěchat a měli byste odpočívat více. Jo, já vám přečtu znova ten význam té kartičky. Zastavte se a načerpejte síly. Jo. Cesta, kterou jste šli, byla únavná a zřejmě jste v některých případech šli i sami proti sobě. To proto jste byli nuceni nějakou část vývoje už urputně kontrolovat, což neskutečně vysiluje. Spočiňte v klidu, nechte všemu čas, ať se věci dějí bez vašeho přičinění. Poté rozpoznáte, co je skutečně vaše a co bylo budováno na sílu. Spěte, čtěte, relaxujte a věnujte se koníčkům. Jo, prostě vy se probouzíte, tady prostě vám něco dojde, Jo. Tady vám prostě už něco dojde a vy už jste na to připravení, na to nový poznání, ale ještě na chvilku je potřeba se odpočinout. Prostě je potřeba ještě nabrat ty síly. Jo, ještě je to potřeba. Jo. Já se omlouvám, já si musím jít vysmrkat. Chviličku strpení, prosím. Omlouvám se. Tak, už jsem zpátky. Tak. No, z kartiček Andělský tarot. Tady máme kartičku. Ops, pojď ke mně, holka. Už si ji nechci. 5 mečů. Ztráta. No, tady rozhodně. Jo. Tady je kartička Královna holí, tvořivost. A zde máme kartičku 4 pohárů, lhostejnost. Jo? Tak se na to podíváme. Jdeme teda na tu 4 mečů. Co nám ta 4 mečů chce říci? Co vám tím anděle chtějí vzkázat k té 4 mečů? Jo? Teda 4 mečů. Když jsem řekla 4 mečů, 5 mečů. Jsem taky teda. Já mám teda dneska den přes řeky. Blbě vidím, nebo co? Já vám to zase přečtu. Tak. 5 mečů. Andělský vzkaz. Jo? Co vám vzkazuje tato? Prostřednictvím této karty.
Tato 5 ohlašuje ztracenou bitvu. Zkoušeli jste vyjednávat a statečně jste čelili výzvě, ale protistrana měla velký zájem na vaší porážce. Možná se cítíte vyčerpaně, poníženě a možná i zraněně. Tato nepříjemná karta se často objevuje jako odraz domácích hádek, týrání, pracovních soudů, právních a rozkolů mezi přáteli, způsobených závistí a nejistotou. Podstatné nicméně je, co uděláte dál. Poučte se, jak můžete, zaujměte jasný postoj a přesuňte se na místo, kde vás ocení. No, jasně. Určitě. Potřebujete odpočinek a nenechte se do toho stáhnout, spát, ono už to ani nepůjde, ale tady opravdu jste zkoušeli velice. Ale čelili jste tomu opravdu velice dobře, no, to jako snažili jste se. Ale ta protistrana prostě nechtěla, abyste vyhráli, jo. Ale vy cítíte, že vás to prostě táhne někam jinam, jo. Ta duše vás kope, ta dušička vás prostě kope, jo. Prostě už potřebujete jít. Tam, kde jste, vám to neslouží. Ať jsou to lidé, ať jsou to situace, ať je to zaměstnání, ať je to vztah, jakýkoliv, prostě vody, jako prostě lidé přicházejí a odcházejí. Měli bychom si všichni uvědomit, že lidé, které nám vstupují do života, tak tam většina jich tam nevstupuje na celý život. Jo? Protože máme nějakou rodinu, ano, ale i někdy se lidi v rodině jako nějakým způsobem poškorpí, rozejdou, bohužel i to se děje, ale jako neměli bychom se nikoho ani ničeho držet zuby nehty, i když nám to neslouží, protože to především škodí nám. Jo, protože pokud někde to nefunguje, tak násilím prostě jako nic hezkýho nevybudujete. Naopak vlastně jako kdybyste lil olej do ohně, jo. Takže to prostě nemá smysl. Já vím, že je to někdy těžký. Sama jsem si tím prošla. 14 let jsem byla vdaná, 16 let jsem byla ve vztahu. Bylo hrozně těžký odcházet. Těžce jsem to zvládala. Z manželství jsem odcházela s 2 dětma, byli malí. Jo, ale pro mě to bylo úplně těžké stejně nebo podobně, i když jsem odcházela od partnera, ale děti už byly dospělí. Vždycky to bolelo, ale já jsem se rozhodla z těch vztahů odejít, protože já jsem vnímala, že už musím jít dál, že prostě tam nemůžu se trvávat, že už mi to nedává nic. Prostě to, co mi to mělo dát, už mi to předalo. A prostě musela jsem se v životě posunout. Já vím, že je to těžký, ale můžu vám říct, nelituju ničeho, nelituju krásného manželství, nelituju vztahu s bývalým partnerem, ale já jsem teď vděčná za to, kde jsem teď, protože moje duše rostla a já se cítím teď skvěle. Jo, taky bych chtěla nějakýho toho parťáka do života. Ne, že ne, ale ne za každou cenu. Nebo ne za každou cenu a ne kohokoliv. Já už vím, co si zasloužím. Jo? Takže asi takhle, co vám chce říct ta královna holí. Královna holí je krásná kartička. Kartička tvořivost. Podívejte se, jak je to krásná žena. Tak, co pak vám chce říct ta krásná žena, kartička královny holí? Tato královna je vynikající komunikátorka, inspiruje a podporuje ostatní. A pokud
pokud odráží nějakou situaci, všímá si vaší tvořivosti a žádá po vás, abyste využili své silné stránky. Teď je čas prozkoumat nový nápad, spustit nový podnik nebo napsat knihu. Představte si svou ideální budoucnost a uskutečněte ji. Královna vám rovněž připomíná, abyste hledali odpovědi u své intuice a nechali se vést ke spřízněným duším. Určitě tvořte si ten svůj život, jo? Dokážete to postavit se za sebe, jít tam, kam to tu dušičku táhne. A ono vás to přivede k těm dušičkám, se kterými zase budete šťastný, který ty situace vás budou naplňovat, budou vás obohacovat, budou ty lidé prostě vás budou učit, jo, a vy je samozřejmě taky, jo, vždycky je to trošku jako to oboustranné, ale takže určitě se toho nebojte, budete tvořit, jo, komunikujte, mluvte, to je velice důležitý, určitě byste měli hodně mluvit o svých pocitech, komunikovat s lidmi, jo, neuzavírat se, jo, nebojte se, jdete do té své síly, zvládnete to. No a co pak nám chcete 4 pohárů říci? 4 pohárů, lhostejnost. Jsou taky krásné ty kartičky, jako ty andělský. Lhostejnost. Na obzoru čekají nové příležitosti, ale vy se momentálně můžete cítit ustrnulí, vyčerpaní nebo emocionálně uzavření. Je čas pokročit s prací i vztahy, ale čekáte, až se něco stane a vaši obvyklou chuť něco podnikat podrývá nuda. S tím, jak vše odkládáte a cítíte se izolovaní, máte možná i málo energie. Tato 4 vás vyzývá, abyste takovou situaci prozkoumali, spíše než ji prostě přijali. Pak zjistíte, co je třeba změnit, abyste se znovu stali hybatelem dění. Ten odpočinek si určitě dopřejte. Jo, tady opravdu vám někdo bral tu vaši energii. Já jsem teď ucítila velkou tíseň a viděla jsem zase loutku. Zase jste byla něčí loutka. Tady lidičky. Nebo muž. Já jsem teď slyšela muž. Ano, bohužel i muži se stávají jakoby někdy se jim říká, bych řekla, jako, že pod pantofle, jo. A je to proto, že ten muž je velice citlivý, jemná bytost a do života mu přijde třeba žena, která je velmi dominantní a která prostě opravdu jako je narcistka a teď prostě toho muže ovládá, jo, tak jako jsou narcisti muži, tak jsou bohužel i ženy, jo. A ty ženy potom ty muže prostě mu diktují, co má a nemá, co smí a co nesmí a co má vlastně rád a nemá rád a ona mu vlastně nadiktuje celý život a mu chudák ani neví pomalu, jak se jmenuje. Teď se nechci mužům vysmívat, teď spíš jakoby popisuju, jak se to bohužel jakože děje, jo. Já vám můžu říct, že znám člověka, který mi sám vyprávěl o ženě, která mu takhle
takhle prostě diktovala nebo mu prostě řídila život. A je to velice hodnej člověk, jo. On by se rozdála, ale bohužel, jo, to je ono, no, my prostě někdy jako jsme tak pečující, ať je to muž nebo žena od toho druhého a ten si toho neváží a zneužijeme. Ale víte co? My jsme si ho vlastně přitáhli a víte, proč jsme si ho přitáhli? Aby nás naučil, aby jsme dokázali se za sebe postavit, aby jsme uměli říct to slovo ne, takhle se nebudeš chovat ke mně. Jo, nastavit si ty hranice. Jo, protože když to nedokážeme a jenom skláníme tu hlavu, tak si nasadíme tu masku a jenom, aby jsme třeba od toho člověka nepřišli, ano, já to tak udělám, ano, bude to podle tebe a přitom prostě ta duše prostě je rozervená na kusy. Pak v noci sedíte nebo ležíte a brečíte do polštáře a říkáte si, proč je na mě tak zlej, proč je na mě tak zlá, proč nemůžu říct, jak se cítím, proč nemůžu dělat to, co chci. Protože vy jim to dovolíte, aby vás ovládali. A vy jste strůjcem svého života. Vy určujete, co chcete žít, jak chcete žít, co budete jíst, jak se budete oblíkat, jak se chcete cítit. Jo? A vlastně nám ty partneři vždycky jakoby podívej, jako ty se nemáš ráda. No jak bych si tě mohl vážit, když ty se nevážíš sama sebe. Jo? A proto, jo, my si nevážíme sami sebe a my jim dovolujeme, aby nás ovládali. Ať muž ovládá ženu, nebo žena ovládá muže. Jo, takže opravdu je potřeba se za sebe postavit. Je to potřeba se za sebe postavit a já nám sem dám potom i kartičky sebelásky, protože to je velice, velice důležitý. Hledajte, jak jsou krásní. Ale ještě si ze všeho nejdříve odkryjeme tuhletu kartičku. Jo, ještě tuhletu jednu kartičku poslední z těch kartiček andělské terapie. Tak, tyhle ty kartičky, já nevím, mám to říct, tak to prostě řeknu. Náhody neexistují. Tyhle ty kartičky, jak jsem říkala, už mám velice dlouho. A teď nevím, jestli to byly moje úplně první nebo druhý kartičky. Já myslím, že to byly úplně první. Já myslím, že to byly úplně první moje karty. A já jsem jedla. Já teda dneska perli s těmi přeřeky. Já jsem jednou jela do Srubu k jedné paní tady kousek od nás. Nádherný dřevěný srub na masáž a tak. Tam jsem viděla tyhle ty kartičky. A bohužel ta žena už jako nežije a teď já nevím, něco jsem chtěla říct a úplně jsem to polkla. No. Vidíte to? Tak nejenom, že koktám, nejenom, že se přeříkávám, všechno mi padá z ruky, ale prostě mám i výpadek. Proč? No, já opravdu nevím. No, nevím. Třeba si vzpomínám, nevadí. Jdeme se prostě podívat na tu kartičku. Tak. To je pecka, jak nám to krásně teda. Podívejte se, já si musím teda vzít brýličky na to ještě. Korunní čakra. Věnujte pozornost svým myšlenkám, protože představují boží vedení, o které jste požádali ve svých modlitbách. No, to je teda, já vám to takhle přiblížím. To je krása, podívejte se na to. Tak, a já nám přečtu ten význam. Korunní čakra. Jdeme se na to podívat. A já přemýšlím nad tím, co jsem chtěla říct, když jsem vám říkala, že
jsem tyhle ty kartičky, že byla si moje úplně první v tom srubu od té paní. Já prostě nevím. No, asi jsem řekla to, co jsem říct měla. Dobře, nechám to být. Tak jo, takže korunní čakra, jo? Tak si ji najdeme. Korunní čakru, kde pak je tam ta stránka s tou korunní čakrou. Tak kde se žolka? Tady už ji mám. Tak, já ji vemu do ruky. Zkuste se na ní dívat, ať ji vidíte. Máte ji tam, to nedávala shaderem. Tak, korunní čakra. Tuto kartu jste si vytáhli proto, že vás andělé žádají, abyste důvěřovali myšlenkám, které jste nedávno přijali jako jejich vedení. Vyzývají vás, abyste je následovali, protože představí odpovědi na otázky týkající se vaší současné situace. Už znáte pravdu a také víte, jak nejlépe postupovat. Důvěřujte tomu, co jste se dozvěděli a jednejte podle toho. Pokud si budete svých intuitivně přijatých ideí vážit, vesmír, já se musím otočit stránku, vesmír, tak ještě, tak, vesmír na to bude reagovat tím, že vám pošle další pomoc, aby vás z uskutečňování změn směrem ke zdravějšímu způsobu života podpořil. Tato karta je také výzvou k očištění energetického centra korunní čakry, které řídí schopnost proniknout do kolektivních moudrostí vesmíru. Vaše korunní čakra se může zablokovat, pokud budete své nápady považovat za nerealizovatelné nebo naopak za obyčejné. Pamatujte si, že všechny geniální myšlenky začínají jako sny, které se nakonec změní v úžasné vynálezy. Boží. Prostě jsem měla potřebu říct boží. Helejte, tak já vám přiblížím zase, jak postupovat, kdybyste si to chtěli přečíst. Jo, když tak si to video zastavte a v klidu si to přečtěte. No a dáme si teda ještě nějakou kartičku sebelásky. Dáme si. Dáme si, tak jo. A nebo 3. Máme tady od každého 3, tak si dáme od každých 3. Tak jo, tak to zamícháme. Páni, to nám to je. No, jsem chtěla říct, to nám to jde a jeden den, jsem vždycky taková nějaká nešikovná. Ale mám se ráda, i když jsem nešikovná, řeknu vám to. Helejte, 2 mi vypadly, tak ještě jednu. Ty prostě chtěli, tak ještě jednu nám dejte, prosím. A 2. To je prostě jenom taková ta reklamní, nebo jak bych to řekla, to rozvádět. Tak, no, se mi tam zatoulala. Ta se mi tam zatoulala. Ta se tam zatoulala. Ji také schovám do té krabičky. Se mi tam zase znova nezatoulá. Tak si to jdeme přečíst. Mně se zvedla nálada. Ne, tam někomu se zvedla nálada. Já vidím muže. Muže, který dostal energii jako tak a jdu. Bože, ono je to tak snadný.
No, ono to snadně zní, ale těžký je to dát do ty reality všechno, já to vím. Ale v podstatě je to snadný. Mějme se rádi, budeme šťastní a hotovo, tečka. No stres. Život je velmi snadný. To, co prožívám, vytvářím svými myšlenkovým a emocionálními vzorci. To, co si o sobě a o životě myslím, se stává mou skutečností. Přesně tak, všechno to lítá. Tady už je něco na spadnutí, jako od rána, furt mi všechno padá z rukou. Prostě už se to blíží. Někomu se už něco blíží. Vydrž, prtika, vydrž. To potřebuju odlečit. Já jsem mluvila, já se tak strašně ráda směju, mám ráda hlášky z filmu a někdo to potřebuje slyšet. No. Jo. Určitě. Přijď. No. To jsem. Nevím. Měla říct. Já nevím. Takže život je velmi snadný. To, co prožívám, vytvářím svými myšlenkovými a emocionálními vzorci. To, co si o sobě a o životě myslím, se stává mou skutečností. Proto je důležité myslet pozitivně a představovat si pouze to, co chcete žít. Nepředstavujte si žádný černý scénáře. Pryč se s černými, žádný černý scénář. Já už nemůžu. Já si furt šmatla na ten jazyk. Já se dneska směju. Přátelé, od rána, to je ale úžasný. Já teda, víte co, i když šmatlám, všecko mi padá, mám ty přeřeky, ale prostě mě je tak krásně, vám řeknu. Mě je tak krásně. No jo, tak další, co tu máme za kartičku? Vím, že moje tělo je přátelské místo pro život. Tuto myšlenku posiluji. Respektuji své tělo a schovávám. Já fakt už, kdo se schovává? Proč se schováváš? Ty přeřeky mají svůj smysl, mi teď došlo. Od rána. No, teď mi to došlo. Proč se schováváš? Neschovávej se, jdi, oblíkni se, vem tu kytku, já nevím, tam cítím nějakýho muže. Vem nějakou kytičku a jeď, ona ti hlavu neutrhne. Jeď za ní. Já nevím, no, prostě to měl někdo slyšet. Tak jo, pánové, no, tak to je vzkaz asi pro nějakýho muže. Dobře. Takže, ale ta kartička ji dočtu. Vím, že moje tělo je přátelské místo pro život. Tuto myšlenku posiluji. Respektuji své tělo a chovám se k němu dobře. Já teď, jak jsem šla číst to chovám, já jsem slyšela chvátám, už chvátám, jo tak chvátám, už jsem tam měl dávno být. Já se pomlouvám, já nevím, no prostě, to jsou ty slyšeny, jo, tak proto jako, takže respektuji své tělo a chovám se k němu dobře. Prohlašuji o svém těle pozitivní věci a často mu říkám, že ho mám ráda. Mám ho rád. Takže odpočívek, jo? To je ten odpočinek. Jo? Tak nám to krásně, víte co, ale opravdu tak strašně jako prostě k sobě pasuje. Život je velmi snadný. To, co prožívám, vytvářím svým myšlenkovým a emočním pozitivem. Jako vy, když nebudete tu kytičku zalejvat, tak zvadne. A to samé je se životem. Zalejvejte tu svoji dušičku. Jo? Jinak zvadne. No. Klíčem. Jsem otevřená a přístupná. Všemu dobrému, já se omlouvám. Všemu dobrému. Zasloužím si žít v atmosféře radosti a přijetí. Já jsem měla teď takový slyšení, ale to tady nemůžu říct. To by asi měl slyšet jenom ten muž nějaký, ale to tady fakt jako říkat asi nebudu. Jsem otevřená a přístupná.
všemu dobrému, zasloužím si žít v atmosféře radosti a přijetí. No krás. Hele, já nevím, proč ještě kartičky radosti mám tady vyhodit. Dobře, dáme si ještě 3. Hele, já ani nevím, jak dlouho to natáčím. Jo. To nevadí. To vůbec nevadí. Vůbec to nevadí. Já jsem dostala hrozně takovou energii. Tady prostě fakt je nějaký muž. Na mě se teď, na toto video se dívá 100% zaručeně nejméně jeden muž, který tohle všechno má slyšet. A on dostal tolika energie. Jo, vidím, jak se usmívá. Jo, že prostě se dá na motorku a jede někam. Za nějakou asi. Tak jo, tak vám přeju hodně štěstí. No nic, tak ještě 3 kartičky radosti, jo? Co máte vědět? Odstup. Odstup. Pocit správnosti. Dvě. Ježiš. Znamení z nebes, ale víte co, podívejte se, co mi tady vypadlo. Tyhle ty kartičky jsem měla vyhodit snad kvůli tomu muži, mám pocit. Nedržte si odstup. Tím odstupem nic nevyřešíte. Na to, na co myslíte, je správné. Znamení vám ukazovali cestu. Můžete tohleto mít. Ale musíte proto něco udělat. To mělo asi, to je opravdu vyloženě snad jenom pro toho muže. Tyhle ty kartičky. To by mě teda zajímalo. Jestli se teda fakt nějaký ten muž na to fakt dívá, to by mě vážně zajímalo. Jako jestli... A situace se vyřeší. A je to hotovo. A je hotovo. A je to. Ne jako pat a mat. Jo, to ne. To ne. Tak ještě dáme 2. Asi tomu pánovi teda. Co říkáte, dámy? Yoga? Tak můžete taky cvičit jogu. Nebo prostě nějak relaxovat na ten odpočinek. Miminko, to jako ne, že možná budete mít miminko, ale tady se rodí něco nového. Zrodí se něco nového. Rozhodně. Tohle to určitě pro všechny srdeční čakra. Otevíráte víc a víc to srdíčko, jdete do té své hodnoty, cítíte ty pocity, krásný. Nebraňte se tomu. Nebraňte se tomu. Cítit lásku je nádherné. Za to se nemusíte stydět. A ničeho se nebojte, dobře to dopadne. Tohle to jsem měla říct. No, a kupte tu kytku. Říct. Helejte, co se to děje? Co se to děje? A ještě tam se jí nechce, nebo co? Už jo. No, tak jo, tak asi to je všechno. Tak, to bylo zajímavý výklad, to mě překvapilo. Samotnou mě to překvapilo, co se nám tady vylíhlo, co jsme to měli vědět, kdo to měl vědět. Dámy, pánové nebo pán. Jo. Jděte si za tím, ale teď si prostě odpočiňte, relaxujte taky. Jo, ta dušička, jako kdo si prochází tím obdobím, tak to je velice náročný. Ale víte co, ještě jsem si vzpomněla, kam já jsem si ale jedala ty kartičky, já taky jak pořád jezdím občas na ten piknik, teď nevím, kde je mám, tak počkejte, já se po nich podívám, kde je mám. A už jdu ho víc dámy, víte.
Citovky. Já už je mám. Víte, že jsem je měla ještě v piknikovém koši. Tak, kartičky. No. Tak, jednu vyhodím. Tak, já jsem totiž cítila, že mám jednu kartičku vytáhnout pro toho muže. Jo, to znamení z nebes. Vy jste chtěl nějaký potvrzení, jestli ta cesta je správná. Tady ho máte. Ano. Je to. Je to ta správná cesta. Vy to víte nejlíp, já ne. Vy to víte, jo? Takže ano. A teďkon vyhodím jednu kartičku pro ty dušičky tady, které mají odpočívat ještě a tak dále. Pro vás ostatní všechny jednu kartičku tady z těch pocitovek od duhové Tamy. Jinak já duhovou Tany miluju. Miluju její humor. Prostě mám ji hrozně ráda. Baví mě její hlas, jo. Ten její hlas mě opravdu fakt jako baví, ale prostě nevím, hrozně ráda bych někdy ji i potkala osobně. A úplně obdivuju tu její čtyřkolku, jak ona na ní jezdí. Já jsem na ní seděla taky párkrát, opravdu dvakrát. Asi. A mě to taky nadchlo, jako jo, já mám čtyřkolku, tak na ní drandím taky, jako, že to je něco božího. Tak, co máte tady vědět? Co máte tady vědět? Že nemáte utíkat od situací. Řešte to. Neutíkejte, jo? Protože vždycky vás to dožene. Je potřeba prostě tomu čelit. Takže neutíkejte před tou situací. Prostě vyřešte to. Vyřešte tu situaci. To je jedno, že od ty lidi přijdete, nebo pro tu práci, tady něco slyším. Prostě jděte do toho. Co ještě? A měníte se o 180 stupňů. Z vás bude opravdu nový člověk. Vy jdete do té celistvosti. Jdete tam, jo? Už moc nechybí. A budete prostě zářit, budete takhle krásně rozkvetlí, jako tady ty kytičky, které jsou teda umělý. Vy jste živí, ale já vím. Jo, ale vy rozkvetete, jo, už pomalinku, prostě to poupátko, tak jako jeden, druhý, jo, už prostě, jo, zrajete jako víno. Zrajete jako víno. Tak ještě jednu kartičku dáme. Op. Vypadly mi dvě, podívejte se. Podívejte se, ta karta mi vypadla po druhý. To je neuvěřitelný. Během jednoho výkladu po druhý a mám jenom jeden balíček, ne jako duhová tam je dva. Smutek, chlad, vzpomínky. Prázdno. Nevracejte se k tomu, co bylo, bych chtěla říct. Nevracejte se. A to potvrzení, to je nádherný. No, možná pro toho muže opravdu po druhý potvrzení. Jeden je důvěřivej. Jsem dělám legraci, doufám, že se pán na mě nebude zlomit. A rozhodně ničeho nelitujte. Jo? Tady je litování se, neochota dělat změny, překrucování, negativně nastavení. Jako nebuďte v té bublině. V té negativní, ale bych řekla, nebo tak jako prostě postavte se za sebe. Nesetrvávejte v té negativitě. Máte právo být šťastný. Ale vy se musíte proto rozhodnout a
Jít si zatím, jo? No, a mě to prostě táhne i k těm hrdličkám. I k těm hrdličkám mě to znova táhne, jo? Tak si je zamícháme. Tak já nevím, už to zase... Jsem chtěla krátký video, jo? Ty krátký videa si fakt neumím. Tak ještě jednu kartičku, jo? Z zamilovaných hrdliček. Zase jednu slyším pro toho muže, no, tak je dobře, no. Tady se mě fakt nějaký pán zavolal. Tak ještě jednu pro toho muže. Padla mi kartička, mohlo by to fungovat? Všichni jsme láska, jsme tak jiní. Helejte, i ona nad tím přemýšlí. I ta žena nad tím přemýšlí. I žena nad tím přemýšlí. Kdyby chcete ještě jednu, jo? Tož dobrá. Tož dobrá. Tak ještě jedna pro toho pána. Ona vás taky sleduje. Ale ona čeká, co uděláte vy. Protože já si myslím, že ona je energeticky možná trošičku zralejší ta bytost než vy. Možná o kousek dál. A ona už ví, že musí být ten maják. Svítit. A vy máte být tou osůbkou na té lodi, která prostě dopluje za tím majákem. Ten maják se nedokáže hnout. Ten pevně stojí a svítí. Jo? Jo, má o vás zájem taky ta žena, nebojte se. I ona o vás tak jako přemýšlí. Mě zajímalo, pro koho to je. To mě vážně zajímalo. To bych chtěla vědět. No to je jedno, tak. Já jsem taky babe zvědavá. No a něco tady ještě pro všechny ostatní sledující. Jo, co máme vědět? Tajemství, zamknuto na klíč. Tajemství. Helejte, tady je zase ten klíč. Tady je zase ten klíč. Co je tím tajemstvím? Dobře, tak si doložíme. Co je tím tajemstvím, prosím? Co je tím tajemstvím, prosím? Už mi vylítla. Přiblížit se. Skrytá moudrost, duše mluví. Krůček po krůčku. Ale já bych řekla, teď se to netýká to přiblížení k nějaký osobě, já to vnímám teďkon, že se přibližujete sami k sobě, k té sebe, vy opět jakoby probouzíte sami sebe, jo, tak já bych to popsala tak, že vy kráčíte do té své celistvosti, takže se přibližujete k té moudrosti. Ta duše vás kope, měníte se a ona vám posouvá a tlačí vás, abyste se přibližovali k té moudrosti, krůček po krůčku. Co je ještě tím tajemstvím? Mě to zajímá teda. Mě to vážně zajímá. A ještě si dáme jedno. A iluze se rozpadla. No jasně, vy už ten svět budete, jo? Uvidíte úplně jiný. Barevnej. Pochopíte. Jo. Znova se nadechnete. Jo. Znova se nadechnete. To je nádherný. Ale já bych řekla, že už jako... Ona už se vlastně rozpadla, jo? Tady vlastně ono, jak vás to kopalo,
tak ona už se vám ta iluze rozpadla. Jo, i tomu muži bych řekla, že strašně moc teď pochopil, ale člověk někdy pořád hledá to potvrzení, no, já tomu rozumím. Se omlouvám, se potřebuji napít. Tak ještě něco máme vědět. Ops. Páni. Nám tady spadla kartička duše, dostala impuls. Plán duše, nastal čas. Já jsem dělala včera video. Teď, jak jsem ho nazvala, teď je ten správný čas. Teď je ten správný čas. Ten muž, jestli už neodjel, jestli už nenastartoval tu motorku, pokud jste to dokoukal. Podívejte se na to video. Teď nastal ten čas. Já nevím, asi vám to tam něco řekne, já vůbec nevím, co tam všechno bylo. Já si to vždycky všechno nepamatuju, ale plán duše, vedení. Dostala duše impuls, prostě opravdu jít dál. Dobře, dáme ještě teda 2, tak co ještě tam máme vědět? Měním se. Duše, vnitřní změna, bože, jak nám to tady krásně, mi to padlo akorát i pod to měním se o 180 stupňů. Rozhodně. Bože, to je... Ježíš, tak tomu neuvěříte. Dáno osudem. Pro vás také, pro toho pána, jo? Jestli jste fakt opravdu, jo? Dáno osudem. To je nádherný. Ježišmarja, moc. Ježišmarja. Tak, dáno osudem, takhle mi vypadly 2 kartičky. Dáno osudem je, že vy dojdete tam, kam dojít máte, do té celistvosti, nebo do té výše, do které dojít máte. To srdíčko prostě zahoří láskou a setkáte se. Oba dva významy. Setkáte se jako sami se sebou, jo? Že dojdete tam, kam dojít máte, jako vrátíte se k sobě, jak bych to řekla, sám k sobě. Ale tato kartička, proto jsem mluvila i o tom videu pro toho pána, že teď je ten správný čas, nebo jak jsem nazvala to video. Tato kartička je i pro toho muže, jak chtěl to potvrzení. A tady máte potvrzení, že i ona, ta žena, chce to setkání s vámi. Páni, to je nádherný, no, tak co si víc přát, podívejte se na to. To je nádherný. No. To je fakt nádherný. To je... Můj bože, ještě tady můžeme mít něco k tomu. Máme vědět, nebo nemáme. Ještě něco. Koukám, že už je 8 hodin pryč, ani nevím, jak dlouho to znova natáčím. Poslední kartička. Dostáváš to, po čem toužíš. Nádherný. Úplně všichni, co jste tady, dostanete to, po čem toužíte. Muž, tu ženu, krásný, všichni ostatní. Hlavně jdete do toho vítězství. Zvítězíte. Prostě už žádná klikatá cesta, žádná zatáčka, ale dálnice. Pardon? Dálnice. Jo, já se omlouvám, mě to teď něco to. Takže opravdu jdete do toho vítězství. Krásný.
končím video. Nashledanou, přátelé, a příště zase se těším na naše povídání. Mějte se moc hezky. Nashledanou.